Noc z 30. dubna na 1. května patří od nepaměti čarodějnicím. Říká se jí také Filipo-Jakubská noc. Tento velmi starý keltský svátek patří k těm nejmagičtějším. Společně si jej vychutnat a užít přišli děti se svými rodiči také v Kosticích. Celý program začal průvodem od mateřské školky, kam se všechny čarodějnice slétly. Po příletu se vydali pěšky přes vesnici k rybářské chatě. Zábavné odpoledne tady pro ně připravili právě rybáři spolu s učitelkami z mateřské školy. Moravský rybářský svaz je prakticky hlavním sponzorem tady tohoto odpoledne, kde je pro děti nachystána řada soutěží, po jejich splnění dostanou sladkou odměnu, špekáček a limonádu. Takže já si myslím, že děti po tomto odpolední budou spokojeni, vyřádí se na skákacím hradě a při dalších soutěžích. Já si myslím, že pokud ta spokojenost ze strany dětí bude, takže nemáme důvod, proč jsme v tom nepokračovali a nevyhověli. Druhým rokem pořádáme pálení čarodějnic. Mateřská škola připravila pro děti různé soutěže. Máme tady nový skákací hrad. Děti si tady zasoutěží, potom se občerství a budou si tady volně hrát potom. Čarodějnici, kterou děti nesly přes Kostice, nejprve symbolicky zapálili a tím zahájili zábavné odpoledne. Oblíbený špekáček opékaný na ohni si ale museli malí kouzelníci a čarodějové zasloužit. Dostali jej za odměnu, když splnili všechny soutěžní disciplíny, například slalom na koštěti, chůzi po provaze nebo zásah cílové jamky čarodějnickým dechem. Po soutěžení a špekáčkovém pokrmu už na ně čekal disjokej. Taneční rej si tak mohli výjimečně vychutnat do pozdních nočních hodin.